Jo, si jedeme. Tak jo, ahoj všichni. Se tady začerní prkna zase. OK, já tady ještě dodělám technický nějaký věci. Co mi nelíbí. No, vůbec netuším, proč je tam ten černý pruh. A nějak nechápu. Ale to nevadí. Jo, začínám dneska trochu díl, což asi koukám nevadí, protože jsem... Jelikož je venku hezky, tak jsem přemýšlel, že bych to natáčení udělal venku. Tak jsem vyběhl ven. Nějaký 3 minuty před druhou, tam jsem zjistil, že všechny lokace, co jsem si v hlavě vyhlíd, jsou nepraktický, protože jsem tam strašně ve stínu a nikdo mě není vidět. Mě by docela zajímalo, jestli ten... Já se tady vidím, že odsaď mám černý pruh. Tak by mě docela zajímalo, jestli ten černý pruh tady taky vidíte, nebo je to u mě technická. Jo. Tak a my pomalu přejdu teda k tomu, co jsem, o čem chci dneska mluvit. A dneska chci mluvit o vlastně svým 15-denním pobytu ve tmě, který jsem absolvoval někdy cirka před 4 rokama v září. To už sice nějaká doba, ale já jsem si o tom dělal poctivě ve tmě poznámky, pak jsem si je přepisoval, takže všechno mám. Vám právě třeba chci ukázat, jak vypadají poznámky ve tmě, jo? Tak takhle nějak vypadají poznámky ze tmy. Jo, takhle jsem si tam každý den večer dělal zápisky, který jsem si pak teda postupně přepisoval do počítače, až jsem se vrátil samozřejmě. Vít Bušek se dívá, Dita Paclová se dívá. Jsem rád, že se díváte, moc vás tady vítám. Tady vám můžu nějak zamávat, tak to zkusíme. Jo, tak jdeme na to. Já tady mám zase nějaký poznámky, abych něco nevynechal. Tak já jsem vlastně, než se bych začal, proč jsem vlastně šel do tmy? To byla věc, která mě jako vždycky lákala už od nějakých třeba 23, 24, kdy já jsem se s tou myšlenkou jako vlastně setkal poprvé, že něco takového vůbec existuje. Jako je chození do tmy, terapie tmou, pobyt ve tmě, že to může k něčemu být. A mě to vždycky lákalo jako z pohledu takový, jakoby ty šamanský zkoušky. Prostě něco si dokázat, jít do něčeho, co je opravdu nezvyklýho, něco strašně velmi netradičního, co normálně nemůžete zažít. A jít si to prostě zkusit sám na sobě, jak já s tím budu reagovat. Tenkrát jsem si potom, když už se to jako blížilo, že už to bude reálnější, že už se mi na to blíží, já to budu mít čas, prostředky, tak jsem si o tom něco jako zjišťoval, koukal jsem na nějaký povídání o tom, o lidech, co už tmou prošli. A právě, že jsem se vlastně dozvěděl, že je dobrý tam chodit třeba aspoň na 2 týdny, z toho důvodu, že ty zajímavé věci se většinou dějou až ten druhý týden, že ten první týden si jako tělo zvyká. Tak to byl pro mě vlastně popud, proč jsem se rozhodl, že tam půjdu na 0,5 měsíce, na 15 dní. Protože jsem si říkal, že ten týden jako... No prostě jsem byl zvědavý na to, co se bude dít ten druhý týden, o tom, co všichni povídali. Takže jsem si vyhledal potom někde na internetu prostě pobyty ve tmě, terapie tmou, tam jsem... No mě vylezlo tenkrát asi 3-4 nějaký nabídky, já jsem si našel jednu, která mě prostě vyhovovala. Tam jsem si zarezervoval, zrovna měli volný termín, měli krásnou místnost, měl jsem krásnou, docela velkou místnost na tu terapii tmou. Měl jsem vlastně, tam jsem měl vestavěnou postel, pak docela takový místnost, která měla, nevím, takhle třeba 3 metry a takhle třeba 4-5 metrů, jakože fakt docela velkou místnost. Měl jsem tam vedle koupelnu, kde jsem měl vanu, takže to byla pecka. Samozřejmě toaletní potřebuji a takové věci. Prakticky to prostě potom probíjí, takže jsem si vybral tady tu místnost, protože mi přišla krásná velká, že tam budu mít prostor. Objednal jsem si, zjistil jsem si potom, že je to až někde u Ostravy, což já jsem ze západních Čech, já bydlím u Tachova, nebo jakoby za Plzní směr, ještě západní hranice. Takže jsem se pak vydal vlakem přes celou republiku do
to bylo teda skvělý. A už asi nevím, jestli bych znovu jel přes celou republiku kvůli tomuhle. Ale jinak jako samotný pobyt, potom jako skvělý takhle. Pro ty, co z vás o tom třeba nikdy neslyšeli, tak trochu přiblížím ještě, než začnu, co to jakoby je. Je to o tom, že vy si fakt vlezete někam, kde je absolutní tma. Ahoj Tomáši. Kde je do místnosti, nebo dneska se, no prostě do místnosti, kde je absolutní tma, ty lidi, co to dělají, jako co to provozujou, tak už ty místnosti mají jako vychytaný, máte tam veškeré potřeby, všechno je tam zabedněné, většinou do té místnosti se jde třeba přes troje dveře, abyste měli jistotu, že se tam fakt žádný světlo nedostane. A potom prakticky to funguje většinou tak, že jednou za den, třeba ohledně jídla, tam za váma přijde člověk, který vás tam v podstatě někdy se tam objeví člověk, který vás tam v podstatě jde zkontrolovat na 10, 15, 20 minut, si s váma pokecá, zda to dáváte a přinese vám tam prostě esu. Vždycky mě tam přinesli vždycky esušus s jídlem. Jo, tam byla nějaká veganská strava, ten chlápek to měl docela dobře vařit, takže jsem si tam docela pochutnával. Jo, byla tam možnost domluvit, že by ten pít mi to nechával někde za dveřma, abych jako mě třeba nerušil. Chvíli jsem si hrál s myšlenkou, že bych byl jako takový, aby mi tam nikdo neléz, ale pak jsem vlastně byl docela rád, že se by tam jednou za den nějaký ten člověk objeví. Jo, jako slyšíte hlas, nikoho nevidíte. Objeví a tak s váma prostě pokecá, jo, protože potom ty dny jsou někdy trochu jako dlouhý, jo. Jako když prostě nevnímáte ten čas, jako hlavně ten druhý týden, zjistíte, že se vám ten čas ještě víc ztracíte pojem, že... Ale k tomu se dostanu. Jo, já bych to chtěl říkat, já jsem si tady vypsal tak nějak postupně den po dní. Budu to respektive, nebudu to asi úplně detailně dneska, první den, druhý den, ale když bude nějaký zajímavý den, tak ho třeba trochu vyzdvihnu. Takže tak. Takže to bylo jen všeobecně, co je ta terapie tmou, jak to asi jako probíhá, abyste měli nějakou představu, jak to funguje. No já jsem tam teda vlastně přijel, bylo myslím tenkrát asi 5 nebo 6 hodin večer, než jsem se tam dostal po celý tý... Ahoj Moniko, ahoj. Než jsem se tam dostal po celým tom dní vlaku, v finále s týpkem si pokecáte, tam si někde necháte věci. Jako všechno je to na vaší dobrovolnosti, jo? Nikdo vás nikam nenutí, jo, že ve finále, tam kde i já jsem byl, tak přes ty troje dveře, ty poslední dveře byly odemčený. Jo? Že kdybych já se rozhodl, že chci prostě utíct, tak můžu utíct, jo? Nikdo vás tam nikde nedrží. Pak to tak, takže vlastně ten první den já jsem tam přijel, probíhá to tak, že vy si tam někde zabydlíte, v podstatě dostanete svíčku, já jsem dostal svíčku a týpek mi řekl, ať si ji nechám rozsvícenou, jak dlouho chci a pak, ať se budu cítit, tak ať ji zasnu. Takže já jsem si tam nějak zabydlel, udělal si pohodlí, najedl se, převlík se, pak jsem si asi chvíli seděl hodinu, pak vím, že si někdy po hodině jsem tu svíčku zas a začalo to. A začalo to, začala být tma. Jo, ono, hele, první v podstatě, tak co tam asi, tak si jdete, protože jsem byl po té cestě, to, tak si jdu lehnout, byl jsem si lehnout. A už jsem měl informace od těch, co jsem si zjistil o té tmě, že mám očekávat, že první 2-3 dny budu hodně spát. Jo, to vaše tělo prostě jakmile najednou, vy jste vlastně v té tmě, nikam nespěcháte, nemáte ten stres, víte, že teď tady budete to časový období, co jste si stanovili. Tak vaše tělo je v klidu, vyklidněný a ve finále dostává spánkový deficity, který máte za ten normální běžný život. Takže první dny se hodně spí. Docela. Což vy ale jako úplně nerozeznáte, že jste spali 12 hodin nebo 13 nebo 6, jako to hodiny nemáte. Jediná možnost vlastně hodin bylo, že já jsem byl v nějaký vesnici, kde jako dalo se poslouchat, že tam buší zvon. Ale na to jsem jako většinou neposlouchal. Jako nesoustředil jsem se na to, abych si odpočítávali bubny zvonů, kolik je hodin a tak jako. Jo, takže mám takhle. Mi začal pobyt. První den vlastně, tady mám, co jsem vlastně dělal. Vlastně jako vystanete, zjistíte, že nic nemusíte, máte volný den. Pozorujete tu tmu, koukáte do té tmy.
ve tmě vidíte ty první dny jenom takový, fakt ty klasický, jako když jdete spát, jo, vidíte nějaký ty spirály, různý takový ty psychedelický obrazy se vám tam proplítají, jo, pak sem sedíte, sledujete prostě ty spirály. Hodně tam člověk, hodně jsem tam jakoby meditoval, nebo se jako uzavíral do nějakou do sebe. První dny, první třeba 2, 3, 4 dny, přicházela i docela jako období nudy. Jo, fakt jako najednou prostě, já jsem si tam třeba ubral šamanský buben. Jo, takže já jsem si tam potom udělal třeba i takový denní rituálky, nebo denní, co prostě ten den budu dělat každý den, abych se jako ten den nějak vyplnil. Takže já se jenom sedět a furt koukat do tmy, jak je nuda. Ahoj Joldo, čau strejdo. Jo, takže já jsem si tam dal třeba šamanský buben a vím, že ty dny jsem trávil prostě tím, že si jako sedíte, meditujete, nebo hodně jsem zpíval, bouchal do bubnu, hodně jsem si zpíval, chodil jsem cvičit, každý den jsem si pak dával vanu. To mi jako dost zabíralo ten čas. Jo, první dny, jak už jsem říkal, se hodně spí. Jo, vypozoroval jsem, že jsem fakt prvních třeba 4-5 dní v té tmě, tak jsem za první hodně chodil na malou. Fakt jako já jsem šel třeba 20x, 30x za den na malou. Vím, že jsem to tenkrát řešil i s tím, jako tím pánem, co tam za mnou chodí. Jestli jako je to normální, tak říkal, jako, že to může být, no, že prostě to tělo reaguje různě. Ahoj, ahoj. A pak jsem tam hlavně vypozoroval, že mám zrychlený tep. Jo, první 3-4 dny já jsem měl skoro až skoro o 1,5x až dvojnásobný tep. Já měl furt 120-130 tepů. Jsem si prostě v průběhu dne měřil, jako prostě počítal tepové frekvence a furt jsem si měl velký tepy. Až vím, že třeba čtvrtý den už jsem z toho, jsem si říkal, jestli tak, no, nevím, jestli se mi nemůže něco stát, jo, prostě jako když už mi tady až 3 dny buší srdce 2x rychleji, než by mělo být normálně. Jo, u nějakého už potom, jak jsem říkal, že první 3-4 dny spíte, tak potom okolo toho 4. dne, jakmile se už prostě vyspíte, tak si najednou zjistíte, že už vlastně fakt spíte míň a že máte mnohem, mnohem více času, jo. A že už jako ta celkově, ta potřeba toho spánku tam jako strašně vymizí. Jedna taková zajímavost, co jsem si tam, co mě jakoby prvních pár dní tak jako bavilo, že si tělo nebo hlava si nezvykla na to, že otevřete oči a všude je tma. Jo, prostě já nevím, jestli meditujete tady 15-20 minut, máte zavřený oči, otevřete oči a bude všude tma. A jako vždycky prostě, já nevím, na půl vteřiny, na vteřinu, takový jako šok, jako já jsem mrtvý, všude je tma. Když vám jako dojde, že to v pohodě, že vlastně jste v té tmě, jo, kam jste si. Ale prostě pak, to se mi stalo třeba 100x za těch prostě 4 dny, jo. Prostě furt pokaždý, když jsem si na nějaký trochu delší časový období zavřel oči, pak je otevřel a půl vteřinu šok. Jakože všude tma, já se nevidím nic. Jo, dále potom vlastně ten 4. den, jak už jsem se jakoby vyspal. Furt jakoby takhle všechny ty dny jsem fakt dělal to bubnování, meditace, ty zpěvy, to byl. Pozoroval jsem ty tvary hodně, ty tvary postupně každým dnem trochu nabývaly na intenzitě. Až vlastně třeba, teď trochu přeskočím, ale třeba nějaký 7., 8. den se dá říct. Ahoj Lido, zdravím tě. Jo, nějaký 7., 8. den, že už normálně ty tvary tak přišly až do nějakého zrnění. A to upřímně je to nejmenší, co jsem tam viděl. Jo, až do takového zrnění, že potom se dá říct, že ty tvary až do takových tekoucích zdí, s tím, že po týdnu už si říkáte, že tma je to nejméně, co vidíte, jako černá barva. To, co očekáváte, že v té tmě budete prostě vidět, tak černá barva je to nejméně, co po pár dnech jako vidíte. Vidíte spoustu možných věcí do odstínu tmava, jo? Ale že byste vyloženě viděli všude černou, jaký si myslíte, že když lezete do sklepa a všude je tma, tak to už po pár dnech nevidíte. Jo, tady mám, jo. Že okolo 4., 5. dne se mi i začalo dít, že když jsem nějakou činnost začal třeba dělat 10-15 minut, jo, začal jsem, já nevím, cvičit, nebo si hrát na buben,
A jakmile jsem to dělal díl jak nějakých 10 minut, tak už jsem to potom nedokázal tolik odhadnout. Jako třeba první, druhý, třetí den, tak prostě už ten čtvrtý, pátý den jsem cítil, že už nevím, jestli po těch 10-15 minutách, jestli jsem to dělal hodinu, nebo půl hodiny, nebo dvě hodiny, že už se mi tam jako taková ta přirozená časová orientace, kterou prostě běžně v životě máme, hlavně protože koukneme 100x denně na hodiny, takže se mi jako rozpadá. A já už prostě nevím, jak dlouho ta činnost mi trvá prostě, jako, nebo furt tam mám nějaký odhad, ale už jsem cítil, že ten odhad je čím dál tím víc jako nepřesný. Jo, tady mám, že obrazce se začínají právě komplikovat. Začaly vlastně v podstatě občas má je problikávat. Koukáte, ne, vám tady blikají prostě pavučiny a takový ty psychedelický spirály a galaxie a bliká to jak stroboskop. Ale zároveň to bliká jako docela intenzivně, ale není vám to nepříjemný. To je na tom bylo třeba dost často na těch světelných efektech, co v týdně vidíte, že nejsou nepříjemný. To až se pak dostanu k jiskře, která se odjela asi 12. den. Jo, pak mám tady 5. den, to byl pro mě jako jeden z nejzajímavějších dnů. Z toho úhlu pohledu, že už tenhle den, já jsem si právě, než jsem tady začal teďka to, tak jsem si pročet celý ty svoje poznámky, jo? Abych si to všechno připomněl aktuálně. Jo, takže celý ten den vlastně začal, už jsem se probudil tak, že mi mravenčila levá dlaň. Jo, zbudil jsem se asi jenom 2 vteřiny mi mravenčila levá dlaň. A v poznámkách mám, jakože mě to strašně zarazilo, protože normálně mravenčení trvá třeba 30 vteřin, 20 vteřin, prostě chvíli vám tom, prostě znáte mravenčení, přijde a chvíli trvá, než zase zmizí. A tady já jsem se zbudil a mravenčení za 2 vteřiny pryč. Hned na to mě se podařilo vlastně asi za, já jsem potom vstal, udělal jsem nějakých pár pohybů, jsem zhruba asi 50 minut a podařilo se mi bloknout záda. A najednou jsem měl absolutně zablokovaný záda a já jsem se nemohl hejbat. Skoro. Jo, bylo to fakt jako hodně zablokovaný. Takový to, jakože už jenom se přehnout, já jsem se dokázal přehnout asi jako do nějakej takhle a víc jsem se jako neohnul. Nedokázal jsem pořádně jako chodit. A bylo to dost jako hustý. A v týdně, no já jsem to, tohle já jsem řešil, no ve finále jsem se jako snažil protahovat, dal jsem si děku na tvrdou zem a celý den jsem se chodil nahřívat k topení, pak jsem si lehnul na zem a tam jsem protahoval jako, tam jsem zvedal nohy, jo, tím jsem protahoval ten zádový sval. Samotný to blokování těch zad na tom není ani tak zajímavé, jo, to teda, je to zážitek, mít vetně zablokovaný záda. Ale to, co na tom bylo nejzajímavější, a teď to bude trochu kontroverznější, bylo to, že já jsem, jak jsem i ty hodiny prostě nahříval se, ležel, tak jsem přitom pozoroval zase ty psychedelické tvary, všechny ty vzory. A najednou jsem si po pár hodinách začal všimnout, že jakoby ve spod toho svého pohledu já začínám vidět všediváky. Jo, takový ty klasický hlavy, jak máte s každým druhým, prostě klasická je mimozemská hlava, jo, takový ty široký oči, prostě to, takový to trochu hruškovitá hlava obrácena. Takový to klasický, prostě to máte všude na tričkách, na hrnečkách, klasika, jo, prostě každý ví, jak vypadá šedivák. Jo, takže já jsem najednou začal jsem v těch tvarech rozpoznávat tady ty bytosti asi. No a začal jsem si, úplně jsem se jako uvědomil, že za to můžou oni, za ty moje záda můžou oni. Jo, mi to tam prostě přišlo, že jsem tady, teď jsem v týdně, tady si medituju, jo, tak se jako rozcitlivuju, začínám svítit, záři, protože jsem si furt, já tam měl takovou, jako, že jsem zpíval často, když jsem bubnul, jsem zpíval, jako, v té době jsem měl nějakou svatou trojici, což pro mě byl Bůh, bohyně, Archanděl, Michael, takže vlastně celý dny, hodiny jsem tam prostě jenom meditoval, zpíval, vibroval nahoru. A úplně mi tam pak přišlo, že tohle to můžou oni. A že teď jako oni tam nějak kolem mě stáli, tak jako jsem to tak cítil v tom podledu spodním, jako kým nepřímým. Jak tam jako stojí, takhle mě čumí. Co jako teda?
Tak jako, jak já si s těma zádem jako poradím, no? Jako, že mi tam takhle blokli a co já. A já jsem se jako tam chvíli, já jsem se tam pomodlil nějak Archandělovi, úplně jsem cítil, jako, že vlastně na to nejsem sám, to mi dalo odvahu. A já jsem začal vystřídat vlastně myšlenky, jako začal jsem těm šedivákům jako teda mluvit. Stylem, kluci, já vím, že jste to vy, že jste mi to udělali vy. A já vám to odpouštím, já se na vás vůbec nebudu zlobit, protože prostě vím, že to prostě je vaše práce, něco v tomhle smyslu. A naopak, já, kluci, nechcete přijít k nám na světlo a já je vlastně začal potom je tam verbovat, jestli nechtějí jako začít makat pro nás, jo, jako na naší světelné straně. A začal jsem je tam jako takhle přesvědčovat, že všichni jsme jedno, všichni jsme z jednoho tvůrce, takže ve finále jako nějaký hraní si na zlo a dobro je prostě nějaká malichernost, kterou si tady jenom hrajem, takže bychom se všichni mohli spojit a prostě všichni bejt ty zářivý bytosti a že určitě jim se to taky bude líbit, když budou prostě moc bejt konečně jako taky bejt prostě zářivý bytosti. A takhle jsem tím mluvil asi hodinu. Mám tady poznámku, jako, že to, že jsme všichni z jednoho tvůrce, že to je velmi jako zaujalo. A pak jsem začal vnímat, jako, že mezi sebou hašteří, jako, že se jich přibylo víc. A jako kdyby spolu jako debatovali. Trochu kontroverze. Jo, tak já jsem jim tam nechal v finále, vím, že se ještě pamatuju, jak jsem jim tam jako řekl něco ve stylu. Hele, tak si to promyslete, proberte si to mezi sebou. Já jsem když tak jako k vám otevřený, když tak mi můžete... Když tak mi dejte vědět, já vám s tím nějak pomůžu, netuším jak. A ještě si pamatuju, jak jsem jim jako v této myšlence jenom říkal, jenom se mi tady kluzi nezmotňujte, jo. To bych asi nedal, jako to. Furt jsem jako člověk, furt mám nějaký strachy a jako... Asi bych udělal nějaký fyzický projev, který by nebyl dobrý. Takže se mi tady kluci nezmotňujte, počkejte, až se mi za prvý uzdraví záda a za druhý, až budu venku ze tmy, jo. A tím to jako pro mě jako tak nějak skončilo. Vlastně já jsem si potom zase ty záda, pak po další hodině už se docela začaly povolovat, začaly být v klidu, tak mi nějakou dávalo zase, trochu mě to utvrzovalo, že to asi možná o tomhle bylo. Kdo ví? A mám tady jako, jo, že jsem začal vidět jakoby takový světýlka, něco jako vášky. A strašně mi to jako zlepšilo náladu, strašně vím, že ta váška se mi tam jako sedla na hlavu. V těch světlech. Jo, pak tady mám, že jsem potom viděl, začínal vidět, jakoby... Začínal jsem rozpoznávat obrysy, když jsem dělal rychlý pohyby rukou, tak jsem měl pocit, že vidím ten obrys. Jo, jako teďka, když prostě rychle udělám, aby vidíte jenom takovou tu mlhavou čáru. Jo, nevidíte prostě tu moji ruku, vidíte, že tady proběhla nějaká oranžovo-žlutá čmouha. A takhle v té tmě já měl začínal pocit, že jsem si takhle udělal, jakože jsem to vnímal. Ale ne tak, jakože dělám pohyb ruku, ale že jsem vnímal, jako, že něco jakoby vidím, ale přitom to nevidím. Oni prostě ty, hodně těch věcí ve tmě se strašně blbě popisuje. Jo, protože já jsem tam potom další dny, vlastně potom nějaký den, to vlastně skončil tady ten pátý den, ten pot se mi ty záda docela vrátily. Diváci zmizeli, to právě vlastně ještě já jsem šestý den jsem se probudil a já zase cítil okolo sebe. Úplně jsem cítil, jak tam prostě jako je mám okolo sebe a dokonce jsem nad nima viděl ty jejich šéfy, ty jejich velký bílý a jak jsou na mu strašně osraný, jako jo. Úplně jsem cítil, že se jim vůbec nelíbilo, že jsem těm šedivákům dal nějaký návrh, jo. Protože to teď sem nebudu. Ty, co něco o nich ví, co víte, tak víte asi, jak to tam funguje. Já to tady nechci teď říkat, stejně už je to dost kontroverzní tohle. Jo, tohle ale si, ohledně těch šediváků, to je asi to nejkontroverznější, co se mi tam jako přihodilo za celou tu tmu. Teď už budou jenom samý takový zajímavý věci, jo? Fakt jako docela, fakt zajímavý. Ono s každým tím dnem, Jo, tady mám vlastně ještě ten šestý den, jak se tam byly ty ráno, ty šediváci a nad něma ty bílí. Já jsem chvíli jako na ně čuměl, prostě pozoroval. Se záměrem, že jsem prostě fakt na ně koukal. A najednou se mi nad nima začaly objevovat takový světelný kuličky. Jo? Nad těma hlavama, těma šedivákovi, světelný kuličky.
A v nich jako kdyby byli takový, nevím, elfíci, malinký. Já jsem to pak pojmenoval jako andílci, jo, prostě to mělo normálně nějaký malinká bytůzka s křídlama, vole, to byla strašně sranda, jo, pozorovat taky to nad těma šedivákama, ty potom jako se rozplynuli a už jsem pak pozoroval jenom ty malinký světýlka. A co bych chtěl ještě říct, ono v každým tím dnem, jak jsem takhle, jak jsem říkal, že první třeba 3-4 dny, tak že hodně spíte a je tam nuda. Prostě pán přijde, tak už jsem si zacvičil, jsem si zabubnoval, zaspíval, to a co teď? Tak, no, tak prostě se na něčím přemýšlíte a prostě se je tam prostě v období, kdy se prostě nudíte, jako když fakt jako co, jak si jdete lehnout, čumíte do té tmy a jako nevíte. Ale od nějakého toho 6. 7. dne jsem začal pozorovat, že vy začínáte být čím dál tím víc takový rozvolněnější, jako by v takový, jak jste furt v tom meditativním nějakým stavu, víc uvolněnější, rozvolněnější, v takový automatický blaženosti. Takový prostě, jste rádi, že jste rádi. Jste rádi, že jste. A to stačí. A s tím i ty pocity, jakoby tý nudy, jakoby, když přišla ta nuda, tak vlastně to už pro mě nebyla nuda, protože já jsem byl v tom blaženosti, já byl v té pohodě, bylo mi hezky a dělal jsem, že to vlastně není nuda, že se mám dobře. A další těch 6. 7. den po tom prvním týdnu jsem si začal všímat, že se mi mnohem líp pracuje s myslí. Jo, že když mi přijde nějaká myšlenka, já ji mnohem rychleji dokážu zanalyzovat, zachytit ji a zahodit. Jo, prostě mnohem rychleji já dokážu zhodnotit, jestli ta myšlenka je pro mě prospěšná, neprospěšná a jestli je to nějaká kravina, tak ji vemu a zahodím. A vím, že v té tmě ten druhý týden se mi to pak dařilo už jako hodně, že jsem pak si jen tak seděl, přišla mi tam nějaká kravina, tak dobrý, nezajímáš, jde se dál. Jo, tady mám pak to. Kolem toho 6. dne, tak mám, že večer, taky docela zajímavý, já jsem se ponořil do nějaký meditace, nějak jsem se připojil k archandělu Michalovi, protože ten tam se mnou byl hodně. A začal jsem se tam jakoby na něco rozpomínat, na něco strašně hlubokýho, strašně jako fakt hlubokýho. A po nějakých prostě, nevím, desítkách minut, tak mi z té meditace jako vyšlo to, že já jsem si tam vzpomněl, on se to těžko popisuje, protože to spíš bylo emoční a pocitový, než jako něco konkrétního. Já jsem si tam vzpomněl, jakože, jako kdyby moje duše někdy ještě předtím, než jsem se tady kdysi úplně poprvý narodil, tak byla na nějaký úrovni toho Michala. Jak jsme byli kámoši, něco jsme spolu dělali třeba. Já tam pak něco vyloženě posral, protože jsem tam něco strašně pokazil, protože vím, že jsem to, ta emoce byla strašně těžká, strašně jsem si to jako vyčítal, úplně jsem jako brečel. Měl jsem pocit, že tam jsem přišel do křídla a tam mi začal nějaký jako reinkarnační cyklus. Prostě tam jsem spadl, vole, do nějakých hrubohmotnějších, vole, vibrací a jsem tady. A vím, že jako to bylo jako těžké, ale vím, že mi tam potom i zároveň vlastně přišlo znamená jako prostě nějaké odpuštění. A přišlo mi tam právě, jako, že mi ten vlastně archanděl už, no přišlo mi ještě ten večer, mi přišlo, jako, že mi vlastně bylo odpuštěno, že jsem jako už zase pod křídly toho Michaela a že mám být jako v klidu. Že prostě to, co se v minulosti stalo, se teda stalo. Je dobrý si to uvědomit, vědět, ale my tvoříme přítomnost a budoucnost. Jo. Ještě bych chtěl, tady mám vlastně docela to, jak jsem říkal, že jsem ten 6. den se probudil, viděl ty šediváky a tím velký bílý, tak vlastně úplně prvotní myšlenka tam byla, jsem se probudil a já jsem cítil, jak ta tma zhoustla. Jo? Prostě jsem měl pocit, že tma kolem mě je hustější, že to zhoustlo. Pak se objevily tady ty hajzlici, pak se tam objevily ty andílci nad nima, to se jako pročistilo, já jsem tam samozřejmě se bubnoval, meditoval, zpíval. To se pročistilo a právě potom už večer, když jsem potom dělal toho, tady toho Michala, to uvědomění a ten prvotní hřích, tak jsem zase cítil, jak ta tma jako nebyla tak hustá, prostě zředila. Prostě už se necítili takový, ono bych to popsal tu hustotu jako stísněnost, jo. Jakože stísněnost by se to dalo říct. No a najednou jsem zase byl takový jako volnější.
Jo, sedmý den mi přišlo spoustu řízených meditací. To jsem celý den jenom meditoval, zapisoval si tady pro ty, co nevím, přišli déle, tak takovýmhle stylem vypadají poznámky, jak se zapisuje od mě. Tak jsem mi psal nějaký řízený meditace. Bohužel, jelikož jsem trochu línej, jelikož nejsem dokonalej, tak jsem si přepsal tenkrát prostě jenom těch svých, ten svůj pobyt do toho kompu a nepřepsal jsem si ty meditace. A teďka, když si je do toho koupnu a chci si je přepsat, tak se mi to těžko loví, protože už je to pár roků zpátky. A na druhou stranu, ono jako zkuste si rozlišit třeba jako tohle. Nebo tohle, to je prostě, tam máte 3-4 věty jako přes sebe. Super. Jo, ale můžu říct, že mi tam fakt přišlo asi 6-7 meditací, který jsem se fakt těšil. Jo, vlastně úplně první den na to bylo cvičení, který jsem dělal doteď, a to jsem vám chtěl říct všem, můj bonus zároveň pro všechny, tak mi to přišlo, mi tam přišlo už na první den, při první koupeli mi přišlo takový cvičení, který já jsem pojmenoval 27 ohmů. A je to úplně jednoduchý. Celý to bylo o tom, že začnete, uděláte si 3 ohmy na začátku. Pak si uděláte 3 ohmy na každou svoji čakru a pak 3 ohmy na zakončení. Jelikož čakr je 7, tak je to 21 plus 3 na začátku plus 3 na konci, tak máme 27 ohmů. To bylo cvičení, které já jsem nadělal v podstatě vlastně denně. To mi tam přišlo na první den a pak jsem ho tam dělal denně. A to jsem vám tady chtěl dát, protože to už vím, že v týdně mi přišlo, že tohle budu dávat jako magnet zdarma nebo něco takového. Takže to jsem si říkal, že to bych vám tady mohl říct. Dělejte si 27 ohmů. A pro ty doporučuji to dělat ve vaně. Jo? Úplně mi to přišlo skvělý, jako když si položíte tu hlavu, takže máte ty uši pod vodou, pusu nad vodou. A teďka to začnete zpívat ten ohm. To ještě jak se tý koupelně, popelně většinou bývá jako dobře, jak mají ty dlaždičky a jsou malý místnosti zvukově, dobří, je udělaný. A když budete mít ty uši pod vodou, to budete cítit, jak vám vibruje celé tělo. Hlavně, když pak už budete dělat třeba 25, 27, tak už budete fakt cítit, že už vám vibruje úplně i ta voda. Je to fakt dobrý. Šlenky se dají rychle zachyt, co jsem říkal. Ty tvary právě po týdnu, jak jsem říkal, ty různý pavučiny, psychedelické obrazy, spirálky, tak se právě začne měnit do různého zrnění, do těch tekoucí těch. A už vlastně tu tma je to poslední, co vidíte. Jo, začal jsem kolem toho 6. 7. dne, se mi začaly, jak se objevily ty andělci, jak se potom začaly objevovat takové, jsem to pozměnil, jako světelný koule. Úplně poprý se jakoby objevila nějak takhle za mnou, jakoby třeba 20 cm nade mnou, za mnou. A svítila bíle. V průběhu dalších dnů občas svítila jakoby do červená, pak už byly dvě koule, byla i bílá i červená. Řekněme, první se objevila asi 6. den a 10. den už byly dvě. A takhle, tu světelnou kouli si nepředstavujte, ale takhle. No je to normální světelná koule, ale on se to strašně blbě popisuje. To světlo jako je takový intenzivní, je takový jakoby mlhovitý, takový jakoby v mlze a někdy svítí víc, někdy míň. S tím, že ale to, vy jste v absolutní tmě, jo, furt jako udávám. A najednou vidíte světlo. Světlo, který září intenzivně, nedokáže nic osvítit, jo? Přidáte k němu ruku, ruku nevidíte, vezmete si hrneček, přidáte k tomu světlu hrneček nevidíte. Dáte do toho světla ruku a vidíte, že třeba když zrovna zářilo červeně, tak vidíte, že tam je prostě červený nějaká mlhovina. Dokonce jsem i zkoušel mnohokrát jako do těch světel, jak bych to řekl, jako prostě, jako, tak tady je koule, tady mi svítí koule, tak jdu a hledám prostě, odkud to svítí. A ono to od nikud nesvítí. Jo? Prostě hledáte světelný zdroj, který prostě tam není. A svítí vám koule. Jo? Takhle různě. Potom vím, že třeba 10. 9. den se dělo i to, že se stalo, že si ty koule nejenom třeba rozblikaly a začaly přede mě svítit. Takový jako světlo jako od starého biografu. Jo? Jako když jste v kině a kouknete se, vidíte takhle to světlo, jak svítí na to plátno. Jo?
jsem takhle viděl, co koulí jde takhle světlo, blikají, to přede mě svítí třeba půl metru přede mě. No a tam jsem prostě třeba hodinu, nebo nějakou dobu jsem seděl a pozoroval, co čekal, co se bude dít. Teda žádný film se začal promítat nezačal, ale začal jsem vidět, začali se mi tam promítat různý tvary, kruhy, čtverce, jo, má různý geometrický tvary a spousta pyramid. Spousta různých pyramid. Takhle jsem to jako sledoval. Potom ty světla začaly svítit třeba na mě. Tak jsem si... A jakož už to byl nějaký ten třeba 8., 9., 10. den, už to bylo v tom druhý půlce týdne. Tam je důležité jakoby říct, že vy jste fakt už takový, vy už jste tak uklidněný, vymeditovaný, tak... Nazdar Tome, čau čau. V takovém vnitřním klidu, že jak jsem říkal, ta nuda jde pryč, vy jste fakt v takovém lehký blaženosti, v takovém klidu, že už jenom to vám stačí prostě bejt a je vám dobře. Jo, jakože asi jsem nikdy nešpítně nezažil takhle dlouhodobě takhle pocity toho, že jenom jste a je vám dobře a nemusíte nic. A jste prostě rádi, že existujete. To se... Hrozně těžko popisuje, jo? Já vím třeba, že potom ty koule právě se toho začaly svítit na mě. A to je zase právě potom, když to vezmu jako po fyzické stránce, takový tady máte světlo, který na vás svítí, tady trochu bíle, tady trochu červeně. Ale i neosvítí vás, jo? Ruce vám neosvítí. Já si pamatuju, jak několikrát jsem do těch sloupů světelných z těch koulí, se třeba takhle najednou ležíte, najednou vidíte sloup. Před váma, prostě 2 metry před váma, ve tmě je sloup, jako třeba na červenalej. Takže jsem si několikrát zkoušel do toho soukromé stoupnout. Jo, protože jsem prostě to jako taky jako chtěl. Po téhle bohemisférově chtěl prostě zjistit, co to je. Jako, jo, jako mám halucinace, nebo jako tady něco vidím, nebo co to má být. A je to strašně zajímavý pocit, jo, protože celý život interaktujete se světlem a má to jasně pevný fyzický pravidla. Prostě jo, světlo vrhá stín, světlo osvěcuje věci. Teďka vlezete do světelného kuželu, který měl třeba fakt metr na průměr, byl třeba, jsem se do něj vešel celý. Vstoupil jsem si do světelného kuželu a tady za prvý. Kouknete se nad sebe a vidíte, jako, že nemá začátek, jo? Jako, že to není jako, že tady odsaď někde za... Prostě nedokážete definovat, odkud to svítí, kde je start toho světla. Jste v tom světlu, nic nevidíte, nevidíte se, ale vnímáte, že to je načervenalý. To vnímáte, že to je načervenalý, ale nevidíte se. Koukáte na zem, protože přece stojíte a vám něco září, snažíte se jako dělat nějaký pohyby, nevrháte žádný stín. A... Pardon. To můžu říct, jakože po lemohemisférově to nechápu. Asi ani doteď, ani se to nemůžu snažit pochopit. To prostě tam jedou čistě fakt nějakou energii. Fyzicky levohemisférově si tam může člověk vysvětlit jenom tak, že když jste v té tmě, tak mozek tam začne produkovat nějakou taky jako látku, nějakou trochu drogu, nějaký halucinogen, takže si pak dá říct, že prostě máte bandu halucinací. Ale po té... Po energetické stránce prostě víte co, to prostě... Za mě to všechno byly andělský světla, já jsem to pojmenoval jako andělský světla, prostě všechno to byly andělský světla, jenom prostě v různých podobách. A tak jsem to cítil. A bylo to fakt úplně... Úplně skvělý. Jedna z těch nejlepších věcí, co jsem za život kdy jako viděl. Tam se hrabou veškerý jako light show, asi žádná light show, žádný... popový hvězdní nebude tak dobrá, jako to, co jsem viděl ve tmě. Já si kouknu poznám, jestli jsem něco nezapomněl. To jsem říkal, pozorovatel mysli, jo, že čím dál tím dne, tím více vám daří sledovat tu vaší vlastní mysl. Jo, tady mám 9. den večer, když jsem si lehnul, jak jsem vám popisoval ty andílky. Jo. Jak jsem najednou cítil, jakože jsou kolem mě. A začíná jakoby oblítávat kolem mě. A postupně jich přibývalo. A postupně jich fakt jako začaly být desítky.
10, 20, 50, 100, já nevím, prostě jich bylo fakt hromada, tak jako tak oblítávali. Jsem si tak jako ležel v té plaženosti, že jste pak takový jako, máte ty světla, jste měli, to je vám hezky, je vám teplo, je asi jídlo máte, nic vám nechybí dokonce. Prostě tady ty světla, jak si říkáte, to je, jsem vyvolenej. Vidím světla, wow, prostě. A že už si pak začínáte prostě o sobě myslet, Bůh ví, jako, že to je fakt úplně fajn a teď tady malí andílci lítají. A já jsem potom začal slyšet takový bzučení. Jo, až jsem si jako chvíli říkal, to není něco zvenku, venku se něco neděje a nikdo neseká nějakou trávu podobně. A pak jsem si jako po chvíli, jako co jsem, jako co to je ten zvuk? Tak mi přišla myšlenka, kterou samozřejmě zase levá hemisféra absolutně nedala. A ta myšlenka byla, ten zvuk je třepotání těch křidílek. Jo? Protože teď tady kvůli jich lítá, nevím, 150, sice jsou na energetický nějaký úrovni, ale je to zvuk křidílek. A když potom jsem si to psal tady do toho svého sešitu, tak tam mám přímo jako poznámku, že doslova. No a teďka, jak si to znova zapisuju do sešitu, tak jsem si jistý, že to opravdu byly ty křídla. Jo? Takže to jsem tam třeba zažil. Samozřejmě chci u toho jakoby říct, každý, jestli tomu věříte, nevěříte, to si přeberte, jak chcete. Já jsem tady ty věci prostě viděl a jak bych to řekl. Já sám nebudu jako úplně se rozlišovat, jestli jsem byl prostě, jestli už mozek po týdnu ve tmě vyráběl už jako, vyráběl mi tam nějaký halucinogen, nebo to prostě bylo úplně, přiletěli andělé. Obojí je možný a obojí je vlastně skvělý. Samozřejmě, že se mi víc asi líbí ta myšlenka, že přiletěli andělé. A i kdyby to byla jenom prostě ta mozková halucinace. Upřímně, my co víme už o tomhle světě trochu víc, víme, že to obojí bylo, že obojí je pravda. Jo. Že abych to mohl ve fyzickém těle vidět, tak můj mozek musel fyzicky vyrobit nějakou drogu, abych já mohl potom energeticky vidět ty světla. A on by se asi rovnal promít ještě jinak. Jdeme dál. Jo, 10. den. Tady mám, že jsem viděl jenom zrnění, že mi zmizely úplně tady ty světýlka. Prostě už jsem najednou světýlka anděle light show pryč asi skončila a já už jsem měl prostě jen tady to zrnění, to ty patvary psychedelické už prostě po 10 dnech už přišly do zrnění a do takových tekoucích zdí, jakože když jste se na to koukali, periferně se cítili jako něco jako když prostě budete koukat fakt zrnění v televizi, když není signál a budete do toho koukat třeba 5-10 minut, tak budete mít pocit, že se to jako začíná, že se to tak jako vlní. Jo. Desátý den, to chci taky říct, jak občas prostě jako si přemýšlíte nad nějakýma věcma, jo, aby si zase člověk nepředstavl, že fakt si tam meditujete, chodí vám tam ty myšlenky obyčejný, i jak jsem říkal, že už tu nulu méně jako pociťujete, neznamená, že ji nepociťujete vůbec, jo, prostě jenom méně. Třeba i o dost méně. No ale 10. den, mně se podařilo, že jsem si vzpomněl na jeden horor. A to jsem jako i v průběhu toho, jo, dělo párka, když jsem si vzpomněl na nějaký film, na nějakou blbost. A já občas prostě koukám na nějaký ty sci-fi a v té době jsem koukal na nějaký jako drsnější filmy. A takhle, dokud jsem si vzpomněl na nějakýho predátora, nebo aliena, něco fyzického, něco, co vás může fyzicky zabít, tak se mi to docela podařilo rychle zahodit. Pak jsem si vzpomněl na horor, který se jmenuje Stranger Things, to je vlastně ten seriál, a tam je hlavní potvora, je z nějaký jiný dimenze a nějak zabíjí jako nějak dimenzionálně, no hmotně, no prostě. Prostě tady ta potvora nezabíjí na fyzický úrovni, ale nějak na té jemnohmotnější úrovni a to byl průser, jako. To vím, že jako se mi ty myšlenky nedařilo jako zbavit. Ta potvora mě fakt děsila, že prostě tady na mě ze tmy někdy jemnohmotně vyskočí. To je něco jako ty šediváci, co jsem předtím viděl. Že jo. A že se mi pak ta myšlenka třeba na půl hodiny, na hodinu se mi to jelo v hlavě a už tak, že už jsem fakt nevěděl, co s tím mám dělat.
Ahoj Jani, moc tě vítám. A vím, že tenkrát jsem to jako, že jsem si šel zabubnovat, zaspívat a trvalo mi to docela dlouho, než jsem jako se dostal do pohody, než jsem se tady tý hororový myšlenky zbavil. A vím, že jsem si tam řekl, až se vrátím, tak na tuhle kravinu už koukat nebudu. A mám pocit, že už jsem ten seriál neviděl, už jsem asi ten Stranger Things, že jsem ty další série už neviděl. A celkově jsem si říkal, a přestanu míň koukat na nějaký ty různý mafiánky a střílečky a prostě takový ty blbosti, protože několikrát se mi tam v hlavě, třeba když jsem zrovna nemeditoval, mě nevyspíval nic, jenom tak si sedíte, tak jako máte tu, jak jsem říkal, pozorujete ty myšlenky, tak ten 10., 8., 6., ten druhý týden už se mi dařilo chytat a zahazovat. Tak to bylo lepší, ale třeba ten třetí den, tak si jako sedíte a najednou vám tam chodí, nevím, na co to lidi koukají, ale řekněme třeba, když teď napadají věci, na které nekoukám ani já. Ale teď vám tam prostě chodí nějaký myšlenky úplně na blbosti, nějaký seriály, co jste kdy viděli, až vás to vlastně štve. Že vám to tady jako okupuje tu mysl. A kdybych jako, kdybyste měli nějaký dotaz, klidně se ptejte, jo. Kdyby vám něco nedávalo smysl, klidně se ptejte. Kdybych mluvil 8:55, tak mi to klidně řekněte, já se vrátím. Znova něco povím, nebo upřesním, nic není problém. Jo, když jsem zvládl ten horor, to byl ten samý den, tak potom večer já jsem si šel zase jako zacvičit, no jsem si koupil, pardon, a potom jsem si, ahoj Janičko, a potom jsem si šel vyčistit zuby a tam se, a najednou během toho čištění zubů se objevila z toho, co jsem viděl, nejintenzivnější světelný cosi, co jsem jako viděl. A to už jsem se nezbavil. To už jsem tam dal, dokud jsem vlastně, to už tam bylo pořád. Takhle, čistím si zuby a najednou mi takhle zpoza levýho ucha, takhle pod oko, někam sem, vyleze jiskra. Jsem to pojmenoval pak jako světluška. Ale nejvíc by se to dalo popsat jako, když máte prskavky, takový ty velký tyče, takový ty dětský prskavky, to je takhle dlouhý, když se zapalí, pak to prská, to jsou takový ty intenzivní body světla, jo? Taková ta velký světelný bod a se padne na zem a zmizí, jo, prostě tak. Tak takhle by se to dalo popsat, prostě úplně ten intenzivní bod toho světla, taková ta hvězdička z prskavky, mi tady takhle vylezla, tady se mi takhle stoupla a svítila. A svítí. A to je jakože fakt intenzivně, fakt úplně, jak kdyby to bylo z té prskavky. A přímo mám zase poznámka, jak jsem měl napsáno, že když jsem si šel lehnout, prskavka se mi zalezla jako takhle někam sem pod oko, to si pamatuju, tady jsem na ní koukal. A s tím, že zase, a s tím, že i zavřete oči, zavřete si víčka a tu prskavku vidíte, ona vám svítí přes víčka, vám svítí, prostě vám vypaluje mozek. Jo, což ale takhle. Ono by to vypadalo, že vám vypaluje mozek, ale ono to nebylo nepříjemný. Jo, kdyby to byla jakákoliv, kdyby vám někdo tady zasvítil takhle odsaď, mi zasvítil do oka, tak to bude ho nepříjemný, jak mi prostě vypálí sítnici. Ale tam se to nedělo, tam prostě mi takhle lezla prskavka, já měl zavřený oči a mohl jsem na ní koukat. Koukal jsem na ten intenzivní bod a prostě jsem si na ty hrnutlivý čárky toho, co to tvoří, jo? Prostě tu hvězdičku takovou světelnou. A ta pro mě byla jako fakt, ta se mnou už potom byla až do konce pobytu, všechny ty zbylý asi 3 dny nebo 4 dny ještě. A to bylo něco, světelný koule, světelný kůžele, zajímavý, ale všechno to bylo takový mlhovitý, jo? Ale tady to prostě to bylo intenzivní bod světla, který zase nic neosvítil, jo? Zase jsem tím zkoušel dát ruku, hrneček, nebo jsem, nebo ono mi to potom takhle jako různě lezlo po ksichtě, jo? Jako v průběhu dne. Jste prostě něco dělal, jenom jste cítil, on to takhle jde a za 20 minut to bylo pod druhým okem. A zkoušel jsem třeba i ke zdi tomu jako něco dávat, samozřejmě to nic neosvětlí, což zase vaše hlava to nechápe, levá hemisféra to zase jako vůbec nechápe, co se to jako děje. Protože máte tady intenzivní pot, který vám pomalu jako, jak jste mi říkal, pomalu vám vypálí mozek, ale přitom nic to neosvítí. Ale fakt to je jedno z největších kouzel, co jsem za život jako viděl. To slova světlo ve tmě, ale jako jaký. Tak, mám tady jo, jiskra se mnou všude, kužel jsem vám už povídal.
Žádný stín. Jo. Že ty světla prostě nezačínají, nekončí, prostě jsou, jo. To já jsem tam hodně krátkal, každý den jsem vždycky ty světla jako zkoušel zkoumat, jo. Protože teď to tady svítí a svítí to tady hodiny, tak jsem prostě s toho chodil a jak říkám, nemá to žádný zdroj, žádný, to je prostě nejvíc, no. Že nevidíte, odkud to svítí, nevidíte, kam to svítí, vidíte, že to svítí, jen nic to neosvítí. 12. den potom, to už se pomalu blížíme, už jsem se blížil jako ke konci, ale to se mi povedlo, jakoby nejvtipnější věc, co se mi v té tmě stala. Jak mi tam chodil ten pán, prostě co mi tam nosil to jídlo, tak mi nosil vždycky ty ešusy a on vždycky zkontroloval, jako kontroloval, jestli se tam byla nějaká teplá polívka nebo něco, že tam vzniká nějaký podtlak, jo, mezi těma ešuskama. A on to vždycky zkontroloval, vždycky to jako od to, aby tam nebyl ten podtlak. No a zrovna ten den, 12. jsme si nějak zakecali. A on to neudělal. Jo, a prostě odešel, dobrý. Den šel, já jsem se potom šel najíst, jdu si k ešuskům a tak jako mi to nejde od sebe, jak to nešlo od sebe. Tak jsem trošku přibral najednou rup a v jedné ruce a prakticky se dělo to, že najednou tou rukou, jak jsem takhle odbouk, tak jsem schodil hrneček plný čaje, termosku plnou čaje, jedna polívka, ešus s polívkou letěl, ešus s fazolema letěl, takže najednou všude bordel. V absolutní tmě. Skvělý. Vím, že i v tom meditativním absolutním stavu blaženosti mě stejně na vteřinu, na dvě, mám to i v poznámkách, chytla myšlenka. Do prdele, a co teď budu dělat? Ale jak už jsem byl v tom meditativním stavu, tak hned za dvě vteřiny jsem byl. No co asi? Budeš a uklidíš to. Jo, takže vím, že tam mám, že jsem měl termosku s hrdičkem, z termosku stýl se lil čaj, tu jsem hodil do vany, aby se vylil. Polívka ta byla na koberci, fazole byly na koberci. Všechno jsem si tu tam nějak... Vím, že jsem to asi hodinu nějakým toaleťákem a ručníkem jsem to tam jako nějak drhnul a zpracovával. Z fazolí se mi nakonec asi půlku podařilo zachránit, jak jsem ještě povečeřil. Z polívky nic nezbylo, z čaje taky ne. Ale musím jako říct, že když jsem potom vylez, jo, když jsem potom vylez a byl jsem si podívat, jakou teda škodu jsem proved, tak jsem byl hrozně potěšený, že se mi to v týdně podařilo docela dobře uklidit, protože tam zbyla jenom nějaký třeba takovejhle malý flíček prostě od nějakých těch fazolí, jo, nějaký červený, jinak jakože by to nikdo nepoznal, že se mi tam stala taková jako pohroma, že si tam rozsypete jídlo po celém, po půlce místnosti. Potom už ty další poslední dva dny, tak už se člověk jakoby dál pokračovali světla, pokračovali tím, člověk si tam zpíval, meditoval. Ono se potom ještě stalo vlastně to, že já byl v baráku, který měl jakoby dvě patra. Já byl ve spodním patře. A asi 11. den, nebo 11. 12. den, nade mě dali nějakou paní. Což za výsledek mělo to, že se mi už potom nechtělo třeba tolik bubnovat, tolik zpívat, protože jsem prostě slyšel, jak ona tam chodí, trochu mě to rušilo a zároveň mi bylo jasný, že to moje bude rušit jí. A jak už jsem tam byl dlouho, tak jsem byl hodně tolerantní. Jo, následujících potom ty poslední 2-3 dny, tak už fakt probíhali, už jste tak vymeditovaní, tak v té tichosti, že vám fakt stačí bejt a je vám dobře. Prostě jenom z toho, že jste. Pomalu se blížily ty myšlenky na to, že se dostanu ven. Ono takhle, jako třeba 4. den, když jsem si jako uvědomil, že tady budu ještě třeba 10 dní nebo 11, tak jsem si říkal, no tak to je peklo, tak to je nekonečný, jako. Že to jako, co tady budu dělat. 12., 13., 14. den, když jsem si řekl, že už půjdu ven, tak vlastně jsem se ani už jako netěšil ven. Chtěl jsem být v týdně co nejdýl, prostě už mi tam vlastně bylo tak dobře. Tak. Vlastně v bezpečí, nic mi tam nechybělo, žádný stres, žádný tlaky z toho života venkovního, prostě jenom já a moje myšlenky, které už jsem dokázal docela dobře kontrolovat, s nima pracovat. Nebo se mi dařilo, vím, že se mi už potom ten druhý týden, právě ten 12. 13. den,
že se mi dařilo být hodně v roli pozorovatele těch myšlenek. Víc, než jsem kdy zažil tady jako v běžném životě. Že jsem prostě jen tak seděl a pozoroval ty myšlenky, jak tam chodí. A bylo mi úplně ukradené, co to je za myšlenky, nebo jsem je vzal a zahodil, nebo jsem je přetvořil do něčeho jiného, nebo tak, to bylo fakt strašně dobrý. Ale víceméně už se jakoby nestalo nic special, vidíte ty kužele, tu jiskru, tu světlušku, to je pecka, to jako fakt si tam každý jděte na ty dva týdny, abyste viděli jiskru nebo něco podobného, protože to fakt stojí za to. Že ono se hodně říká, že ten první, že tady ty světelné efekty se právě začínají vidět až ten druhý týden, jo? Že právě já třeba znám hodně lidí, co tam byl ten první týden a zažívají nějaký ty věci z toho prvního týdne. Jo, že a takový ty intenzivní světla, to ještě nevidím. No potom přišel vlastně teda 15. den, poslední den. A když raz, dva, tři, poslední den a jdete ven, tak o tom bych ještě chtěl popovídat o tom, jaký to je vlastně, když jdete ven. To potom zase jako probíhá vlastně stylem, že se můžete odejít, kdy chcete. Jo, den předtím se domluvíte s tím párem, jak to asi jako vidíte, kdy vám jede nějaký autobus, nejede autobus, prostě jak to asi proběhne. On vám řekne, ať si dáte aspoň hodinu až dvě na to, na ten výstup z toho. Prakticky to fakt potom probíhalo, no, že jdete si před ty poslední dveře, kterýma už víte, že je ten prostě svět, to světlo. A můžu říct, že jsem si jako říkal, to nebude tak drsný, prostě to otevřu a ono jako něco to, jo. A jako nečekal jsem, že to fakt bude taková kopačka do těch očí, to světlo. Můžu říct, že jsem teda, ale říkal jsem si, jo, zase nebudu hovado, nebudu je otvírat, zkusím si nejdřív otevřít třeba takhle, to musí stát, jo, a budu si postupně zvykat. Můžu říct, že jsem vzal ty dveře, otevřel jsem je takhle, asi na půl vteřiny, hned jsem je zavřel, a pak jsem je otevřel asi na takhle, tak na 5 minut, 10 minut, po nějakých 5-10 minutách jsem je otevřel na takhle a takhle to šlo asi hodinu, jo, než jsem si prostě ty oči zvykly zase na tu intenzitu světla, jo, můžu fakt říct. Ten první šok bylo prostě fakt jak facka. Prostě kdyby nejenom předvodnou blesk, jak jsem to otevřel na takhle, prostě jenom bum blesk a hned jsem to praštil, jako tak tohle, ne? Když se potom po těch nějakých 40 minutách, nebo řekněme 40 minutách hodině jsem se už dostal ven, tak jste úplným... No nevím, na to nejsou slova, na ten pocit. Jako slovo blaženost, nebo je vám hezky, vůbec jako nevystihuje, ale to strašně chodíme po povrchu. Pak nevím, jaký slova, to najednou prostě cítíte. Ještě jak já jsem byl někde v těch Beskydech, tam pod tou Ostravou, v těch horách, tam prostě nějaká vesnička, tam všude hory, jak velký hory, krásný hory. Tak já jsem vylez, chodil po té vesnice, tam chtěl potom to viděl jsem ty hory velkolepý. A cítil jsem prostě obrovskou vděčnost. Vděčnost, lásku, blaho, spojitost se vším, prostě jsem věděl, že jsem všechno a všude a že mi... To se prostě nedá slovy popsat. To se chce zažít, to pak běžte zažít. Protože to prostě najednou cítíte, se tak v integritě s tady tou planetou, s tímhletím světem, s tímhletím vším, s každým rostlinou, či včelkou, barákem, cihlou, obláčkem, že... Bože, to prostě nejsou lidský slova za mě. Ten výstup jako ze tmy, prostě ta následující, třeba ta první hodina v toho, když jste v tom, to je taková radost. Protože prostě... Jak jste s tý tmy tak jako vymeditovaný, tak jako rozsyplivělý, jo, tak prostě v jemnohmotě, jo, tak úplně prostě úplně wow, všechno jako to. A najednou vylezete do těch barev, do toho světa. A je to úplně bum, a najednou prostě buch, exploze prostě, nevím, duhová exploze. To se prostě vůbec nedá popsat. Protože vy si v té tmě tak zvyknete
Vám ta tma stačí, chápete? Jako to ne, jako zvyknete. Nestačí. Vy se v té tmě, aspoň po těch 15 dnech, cítíte bezpečí, cítíte se dobře. Tady je mi dobře, něco jako v tom mateřském lůně, nebo něco takového. A je vám fakt dobře a nic víc nepotřebujete. A najednou vylezete zpoza těch dveří a tam vidíte celý svět barevný. Celý prostě... Najednou to má dalších, ne, 10 rozměrů, to má miliardu nových rozměrů prostě. Ta tma má miliardu podob. A já koukám, že tady mluvím docela hodně dlouho. Hodně dlouho. Nějakou hodinu. Takže už to asi ukončíme. Koukám, žádné dotazy mi tady nepřišly. Pár pozdravů. Všem děkuju. Docela se tady dneska i myhlo relativně docela dost lidí, více než obvykle. Když si začínáte zvykat, že tady něco já vám vysílám, to je fajn. Tak, já už bych to teda pomalu ukončoval, jestli máte k tomu nějaký dotazy, nebo vás něco zajímalo případně, asi už tady potom, tak pište třeba buď na můj Facebook, David Jareš, nebo mi můžete napsat e-mail, mám novou e-mailovku jarešdavid@email.cz, Jareš David dohromady, bez háčku. Takže případní dotazy posílejte tam. Díky. Díky, Monik, že se ti to líbilo. To jsem rád. Mě už, ještě tady udělám rekapitulaci v hlavě, ale už mě asi nic nenapadá, už jsem asi řekl všechno. Tak já vám všem děkuju, že jste se dívali, že jste tady se mnou byli. Doufám, že vás to bavilo, přišlo vám to zajímavé. Vy, co se budete koukat ze záznamu, ať už na Facebooku nebo na YouTube, tak taky já doufám, že se vám to hodně dalo. A budu se na vás všechny těšit u nějakého dalšího videa, na nějaký podobný téma. Mějte se krásně a užívejte si slunečnou neděli.